Takže zdravím druhé ročníky a udělám to, co bych udělala normálně v hodině. Odvykládám nebo pokusím se vám odvykládat zrcadla. Vy jste si doma měli zpracovat zrcadlo rovinné. Takže připomenu, co víte o zrcadlech. Víte, že zrcadlo je v podstatě jakákoliv plocha, která umí odrážet světelné paprsky. A podle toho, jaký tvar má ta plocha, tak dělíme zrcadla do dvou skupin. Rovinné, tam ta odrazová plocha je rovinná, a zrcadla kůlová. Rovinnému se věnovat nebudu, budu se věnovat těm zrcadlům kůlovým. Duté zrcadlo a vypuklé zrcadlo. Duté zrcadlo je takové, kdy světelné paprsky se odráží na té vnitřní kůlové ploše. Vypuklé odráží vnější kulová plocha. Takže to jsou základní pojmy a začneme dutým zrcadlem. Takže za prvé duté zrcadlo. Nakreslete si optickou osu a v uvozovkách někam zapíchněte kružítko a nakreslete kulovou plochu. Už víte, že ty čárky, co jsou tady, znamenají, že tam se světlo nebude šířit. Ten bod, kam jsme zapíchli to kružítko, si označte jako C a je to takzvaný střed křivosti. Platí stejná dohoda, jako máte v matematice. Body značíme velkým písmenem a vzdálenosti malým písmenem. Tam, kde vám kulová plocha protla optickou osu, je takzvaný vrchol zrcadla. Vzdálenost mezi středem a vrcholem. Matematicky je to poloměr té kulové plochy, tady je to poloměr křivosti a značí se malé r. Střed úsečky CV, takže opravdu se pokuste najít střed, je významný bod každého zrcadla, značí se velké F a je to ohnisko. A jeho vzdálenost k vrcholu je matematicky půlka poloměru a je to ohnisková vzdálenost. Značíme malým f. Ohnisková vzdálenost. Teď kamkoliv zatím před zrcadlo umístíme předmět a ten předmět budeme znázorňovat jako úsečku výšky y. Takže y, výška předmětu. To, jak je daleko od vrcholu zrcadla, značíme malým a je to předmětová vzdálenost. Na tom obrázku to zatím nebude, ale někde nám vznikne obraz, který bude mít výšku y s čárkou. Takže y s čárkou bude výška obrazu. A vznikne nám někde od toho vrcholu a ta vzdálenost se bude značit a s čárkou a bude to obrazová vzdálenost. Takže v téhleté fázi máme základní pojmy. Já si smažu tabuli a budem pokračovat za chvilku. Takže tabule smazaná, prosím, pokračujem dál.
Cílem každého zrcadla je z předmětu získat obraz. A ten obraz má nějaké vlastnosti. Jaké vlastnosti určujeme u obrazu, jste si měli nastudovat u toho rovinného zrcadla. Takže jenom připomenu pojmy. Říkala jsem, první skupina vlastností se týká velikosti obrazu. Ten může být zvětšený, zmenšený nebo stejný. Druhá skupina se týká orientace od optické osy. To znamená, buď předmět a obraz jsou orientovány na stejnou stranu, v uvozovkách jste hlavou nahoru, a pak ten obraz je přímý, nebo druhá možnost, obraz je nepřímý za předpokladu, že jsou orientovány na opačnou stranu. To znamená předmět hlavou nahoru, obraz hlavou dolů. A poslední skupina, skutečný a neskutečný. Ukážem si pak na skutečných reálných situacích. Takže jdem hledat vlastnosti u dutého zrcadla, a to nejprve graficky. Takže za A grafické řešení. Začátek umíte, optická osa, střed křivosti, kulová plocha, vrchol zrcadla a ohnisko. Teď už všichni, prosím, si dáte předmět do vzdálenosti, která je větší, než je poloměr křivosti. Všichni si ten předmět dejte tam, kam já, protože jinak byste měli vlastnosti jiné. Takže předmět výšky y. Budeme zobrazovat koncový bod toho předmětu. Z něj povedeme dva významné paprsky. První paprsek je paprsek, který je rovnoběžný s optickou osou. Tenhle ten paprsek se vždycky u zrcadel odráží, u čoček láme do ohniska. Takže to je ten první paprsek. Ještě jednou, z koncového bodu vedeme rovnoběžku s optickou osou a ta rovnoběžka se nám odráží do ohniska. Druhý paprsek, který vždycky budeme používat, je paprsek, který prochází středem optické soustavy, takže tím bodem C, zase z koncového bodu. Ten paprsek používáme proto, že po průchodu optickou soustavou, to znamená po té, co narazí na to zrcadlo, se odrazí a odrazí se stejně. Takže ještě jednou druhý paprsek, paprsek procházející středem optické soustavy, nezmění svůj směr. Máme dva paprsky, první paprsek a druhý paprsek. Tam, kde se nám paprsky protly, je koncový bod obrazu. A protože předmět byl úsečka výšky y, tak obraz bude úsečka výšky y s čárkou. Teď se vracím k tomu, že na tom předešlém obrázku jsme neviděli to A s čárkou, tedy tu obrazovou vzdálenost, tak je to tahle ta vzdálenost od obrazu k vrcholu. Takže všichni máme obraz stejných vlastností. Když se na to podíváte, tak viditelně je menší, než je předmět, takže je zmenšený. Viditelně tady optická osa a orientace předmětu nahoru, tady orientace dolů, tedy nepřímý, a je skutečný. Skutečný je proto, protože paprsky tvoří zbíhavý svazek. Jedna malá pomůcka nebo nápověda, v těch vlastnostech se jednou jedinkrát objeví zápor. Takže když je obraz nepřímý, musí být skutečný. A když je neskutečný, musí být přímý. To pak se vám bude hodit pro vlastnosti další. Takže ještě jednou, tady jsme získali obraz těchto vlastností. Zmenšený, nepřímý, skutečný.
Takže v téhle té fázi končíme první část, to znamená grafické řešení těch vlastností.